Ahoj, děti. Stranu 44, nadepsanou C14, zakončíme třetím cvičením a nejdříve si přečteme zadání. A jednoduché, tak nejdříve vy. Prohlížej a napiš. Prohlížet budeme ciferníky a dopisovat budeme, kolik je hodin. Tak se podíváme tady. A ten první velká ručička směřuje nahoru, takže je celá hodina a malá nám ukazuje na jedničku. Takže dopisuji, je jedna, můžu dodat slovo hodina. Pokračuji dál. Čtu tady je půl a také velká ručička směřuje dolů. Už uběhla půl cesty po ciferníku. No a malá ručička. Také od jedničky ke dvojce uběhla půl cesty. Tady je na půl cesty. Kam? Ke dvojce. Takže je půl druhé. Pokračuju dál. Jí jsou a velká ručička vyběhla nahoru, takže na celou hodinu, a malá ručička ukazuje přesně na dvojku, takže jsou dvě hodiny. No a já si myslím, že můžete pokračovat dál samostatně. Držím vám palce, znáte hodiny. Přerušte video, za chvíli si porovnáme řešení. Výborně. A pokračovali jste. Je půl, velká ručička dolů, malá na půl cesty. Ke trojce je půl třetí. Velká vyběhla nahoru, ukazuje na celou. Takže jsou tři hodiny. Jedeme dál. Zase je půl a tady jste to museli dopsat. Jo, a vidím, že tady je předepsáno pomocí velkých tiskacích písmen. Ale kdo byste slovo půl... Dokázal napsat. Psacím. Tak to tam raději asi napište. Psacím, pokud se vám to tam vejde. Jo, a je půl a malá běží na půl cesty ke čtyřce. Je půl čtvrté. Jsou. A velká nahoru, malá na čtyřku jsou čtyři hodiny. A tady mi chybí i to slovo. Takže buď jsem. Protože malá o, velká ručička pardon, je dolů. Dopíšet, doložíte takhle velkými čiskacími. Vy to tam napíšete, anebo si to napíšete psacím. To je druhá možnost, ale je půl. A běží nám na pětku. Takže půl páté. Je pět hodin. A tady ještě je půl. Zase to můžete napsat psacím. Já to tady takhle také napíšu. Je půl, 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 šesté. Tak, máte pro jistotu řešení? Ano, svítíme zeleně, takže jsme správně určili, kolik je hodin. No a vy to určitě umíte taky, že ano?